Na somári. Čauko somáři. Čauke somáři. Na další společné cesty. Jsme Román, Káťa a Casey. Minulý rok jsme si předělali dodávku na náš plnohodnotný dům na kolech. Je naším každodenním domovem a my jsme z ní minulý rok vyrazili na východ. Zamilovali jsme si Turecko, kam se tentokrát už podruhé vracíme. Tak si nezapomeňte dát odběr a zvoneček, ať jste s námi u nového videa, a to každou neděli. Tak bohužel ještě předtím, než opustíme Slovensko, jsem musela s Casey na veterinu. Protože si jí tady na tlapičce udělal takový útvar. Paní doktorka říkala, že to je takový ten absces, že tam měla prostě nějaký těleso, takže si jí nafoukal nějaká boulička na tlapce, teď jí to tady mačkala. Má antibiotika, léky, takže budeme teďka podávat nějaký léčení a snad by to měla mít do týdne hotový, takže... Casey vyzkouší veterináře snad všude. Takže opustíme Slovensko takhle a... Ještě jedeme opravit auto. No. No, takže tak. Casey, ty se s náma teď nebavíš. Ozveme se, co jsme nechali udělat na autě, protože nás čeká zase další velká cesta z České republiky, takže necháme dělat nějaký servisní věci na dodávce, takže vám řekneme, co se dělalo a pak se uvidí, co bude dál. Asi si teďka možná říkáte, proč se nacházíme zpátky na Slovensku a v tomhle videu i v Česku. Tak odpověď je, no to velmi jednoduchá. My jsme měli při cestě zpátky do České republiky teda víc důvodů, ale jeden z takových hlavních důvodů byla svatba našich kamarádů. Vy, co nás sledujete pravidelně, tak víte, že jsme minulý rok vyráželi obětnou dodávku na Balkán, na východ Evropy, a při cestě po Rumunsku nám napsala Barča s Jirkou. Hezky nám tady ostruhali brambory, protože dneska se budu připravovat bramboráky. Tady Jirka s Barčou. A my jsme se s nimi poprvé tenkrát seznámili v Rumunsku na nejkrásnější silnici Transfagarasa. A natolik jsme se skamarádili, že oni se na této cestě zasnoubili. Trošku tomu i předcházela taková menší debata. Ale Jirka celou dobu nosil v kapse prstýnek a čekal na tu správnou příležitost. A potom, když od nás odjížděli, tak nám poslali pozvání. A my jsme o několik měsíců později přijeli na jejich svatbu. Takže do Česka se vracíme i kvůli tomu. A podívejte se, jakou krásnou svatbu oni měli. Přemýšlíte, co zkusit tohle léto? Tak to třeba paddleboarding. Naším parťákem pro letošní sezonu je plovák Moai. Je to zábava nejen pro jednotlivce, rodiny a nebo skupiny kamarádů. Takže pojďte si podívat, co letos budeme vozit my. Paddleboard máme připravený a teď se může nafouknout buď manuální pumpou anebo elektrickou pumpou. My volíme tu elektrickou. Když máme nafouknuto, tak to můžeme ještě vylepšit touhle sedačkou. Tak čau na vodě, paddlete.cz. My jsme hrozně moc rádi, že jsme na jejich svatbu mohli přijít a těšíme se na naše další setkání, protože věříme, že bude brzo. No a ještě při této příležitosti jsme i v České republice, jak jsme už zmiňovali, nebo Roman v předchozích záběrech, že jdeme udělat nějaký servis na dodávku, tak jsme tam udělali nějaký takový ty spotřební materiály, co je potřeba vyměnit, zkontrolovat zase před další etapou cesty, protože budeme zase odjíždět, na chvilku se zdržíme v Česku, takže jsme měli takový ty různé kapaliny, spotřební věci, olej, filtry a potom ještě nějaké věci jako pružiny a takový ty péra se kontrolovali, ty všechny věci, co by prostě destičky, kotouče a spoustu věcí, takže 2 dny se dělalo na dodávce. No a potom už jsme se vraceli zpátky k nám domů a
uvidíme teďka, jak dlouho se držíme tady v Česku. No a vy se pak můžete těšit už na další video, který bude už, nechte se překvapit. Tak čau.